známí lidé a já jsem v přírodě, takže tohle nevím, ale typuji, že to byl nějaký zpěvák anebo herec. Že dáme 9, že si nejsem jistá. Tohle vím, to je myslím rapper. S Rejhanou nebo s kým to chodil. Ježíš, nevím, ale jak koukám to, tak to bude určitě nějaký sportovec, takže dáme fotbalistů, že trošku vím. Zpěvák nebo rapper. Kardashianka, to je, nevím, jestli zpívá, ale co vím, tak je slavná na sociálních sítích, takže dáme 2. Jo, to je manželka baby, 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 oh! Tohle, když je to jak ten stejný rapper nějaký. To, jak jsem teď o tom mluvila, já ani nevím, čím jsou vlastně jako slavný, nebo jestli zpívají, ale vím, že mají svůj pořad, takže asi jako něco jako herečky a influencerky, že 3. Zase to samý. To je celá familie, ne? Mají, myslím, svůj pořad a svoje produkty, já nevím. Takže mě napište, jestli je sledujete a jestli ty lidi znáte a když jako někoho nevím, tak se omlouvám, ale nemusíte jako se čertit. Jsme jenom lidi, i já, i vy. Napište mi, co takhle děláte o víkendu. Já jsem v lůně přírody, je mi tu dobře. Když tak mě napište. Sledujte mě na Instagramu, prosím, a dejte like a odběr a sledujte, vyšlo nový video, tak si běžte mrknout. Mějte se krásně a pa.